Takže čau, já jsem jeden z Bety a tohle je první díl Beta Prostřena. Beta! Takže, jak všichni znáte, každou středu, nebo já vlastně nevím, kdy vychází Prostřeno na Primě, tak jsme si řekli, že tenhle koncept si vlastně převezmeme, líbí se nám a že si vytvoříme tady u nás na baráku, na Beta baráku. A každý vlastně druhý týden plus minus, nechci kecat přesně, kdy to bude vycházet, tak bude vycházet u nás na Betě Prostřeno. Začínáme mnou, já jsem první, kdo bude vařit pro celou vlastně Beta rodinu, Neneho, Karla, Prážu, mě a Fílu. A pro nás všechny budu vařit vlastně a dostanu potom na konci nějaký obodování a uvidíme, jak na to kluci budou reagovat. Takže asi chápete pravidla klasického Prostřena a můžeme se rovnou vrhnout na video. Albí se nám pochlapil trošku. Předkrm. Vařené brambory se sýrem a cibulkou. No, to bude dobrota. To zní docela dobře. Můžu být celou upřímný, v životě jsem tohle to nedělal. Jediný, co vím, takže můj táta z Anglie, tak tohle dělal hodně často. Obkoukal jsem to mého táty, takže bez toho táta. Snad se mi to povede, no, víš ne? Tak sorry, dad. Mohl být dobrý, vážení diváci. Jsem zvědavý, jak se s tím Albi popere. To vypadá různě. Začneme dělat brambory. Polívku vlastně máme speciálně pro Karla. La paté. La hrníček. To schováme a potom to je rychlovka, takzvaná instantní. Polévka letase. Co je letase? Tyhle názvy, které se zdají jakoby cool, tak většinou to jsou hrozný, jakože hrozný šety, takže to ne. Prázdná truba. Takže po 20 minutech to necháme, párkrát do toho šťouchnám, ve chvíli by to bude jako měkoučký, tak to vydlobeme a hodíme tam tady tuhle sračku. Polévka, latase, tomu nerozumím vůbec, umím jenom česky. Kurňa. To bude něco texaskýho. A nebo ne. Ty vole, to je v prdeli. No jo. Já jsem zapomněl to propíchnout, že jo, to bramboru. Takže ono se to jako propíká zvenku a hezký, ale... Ježíš, to bude vyschlý jak debil. Kurva. No snad se z toho nepobril. Co myslíš? Hlavní chod těstoviny s vařenou zeleninou a masem. Na tom se nedá nic kurvit. To Albi zvládne. Jediný, čeho se bojím, až to bude vařit pro tolik lidí, tak aby to nebylo studený. Koření americké brambory, reálně. Těmhle nikdy nic nepokazíte, takže prostě tam nasypete tak nějak. Organis? Na organis? Yes, to je on, co tam dává moje mamka. Koření máme ready, teď už jenom promícháme. Já si to už počkáme na ty brambory, jakože trvá to hrozně dlouho. Já teda nejím zeleninu, ani těstoviny. Ani maso někdy, no tak uvidíme. Tady si moc nešplhne zeleninu, nemám rád, takže... Ty vole, co to je za pičku? Já tomu úplně nerozumím. Co máš proti mě, bramboro? Co máš proti mě? Ty vole, se z toho poseru. Proto jsem youtuber a ne kuchař, ty vole. Co mám dělat teď, ty vole? Jo, lavor! Ty vole, lavor musíme udělat. A palačinky v lavoru. To nevím o toho, co mám čekat, jako na palečinkách se nedá asi nic kazit. Do lavoru mi babička dávala vždycky nohy, takže nevím, jestli to bude dělat i s tou palečinkou, ale uvidíme, co se stane. Desert, palačinka a lavor. Tak pod tím naprosto nemám tušení, co si mám představit. My máme vysvětlit, co je lavor, tak udělali jsme takovou krmě, že jsme si místo mlíka, tak jsme dávali Miller Milk, do toho jsme dali kakao, do toho jsme dali cappuccino, pak do toho hodíte sladký granko a cappuccino, ať máte energii po tom, co si žerete takovou tunu sladkostí. Takže tomhle říkáme lavor přesněji. Každý z těchto jídel pro mě něco znamená, třeba ty brambory, tak mi dělal táta, tohle dělá hrozně moje mamka. A na jedinou věc teda tak latasy, tak hrníčko, polovka to pro mě nic neznamená. A palačinka s lavorem. Palačinka to bylo snad jediný jídlo, u kterého jsem se rozbrečil, že to bylo tak hrozně dobrý. To bylo tak extrémně dobrá palačinka. Tak za palačinku jsi taky šplná. Tak uvidíme, jak to Albi připraví. No. Každopádně zajímavé menu. Nečekal bych to nějak. Předpokládám, že do té palačinky dá něco špatného, aby jsme se potom vyzvraceli do lavoru.
kurva. To jsem posral. Do píči. Ne, proč jsem všechno posral? Vytáhl jsem dvě brambory. Pozal jsem to semka na mikrošky a uvidíme, co se s tím stane, bude prdel. Takže brambory snad se povedou v té mikrovlnce a uvidíme, jak se podaří. Takže teď jdeme na to, na hlavní chod. Hnedka kouknu na tu bramboru. Tohle se možná hodím. Mrzí, když si vypneš, ty tady mícháš mrtvolou. To je hnus, ty vole. Chtěl poprosit všechny, co se na tohle koukají, tak aby tolerovali to, že nejsem kuchař. Já si udělám vajíčka a jsem spokojený. A udělám si možná toast, párky nebo tak, ale fakt nejsem dobrý kuchař, takže bych chtěl poprosit, abyste nehejtili, spíš pochopili. Jak znám Albiho, tak je výborný kuchař, umí perfektně dělat vajíčka. Asi tak na 5 způsobů, protože dělá každý den, tak v tom má praxi, ale dneska to nedělá, plus umí udělat úplně skvělý tvaroh s banánem. A jedno jsem ho viděl, že si namazal rohlík, takže věřím, že bude kvalitní kuchař. Jasná? Kurva, to smrdí jak cigánský dech. Tyma, tak to je strašný. To je hnus, ty vole, tak to je hrozný. Takže ještě dodělám teďka ty brambory, ty jsou vlastně skoro hotový. Krát palivo jak prase. To vám to bude dobrý, ale nakonec. Trošku to promíchám a pak to budu s tím rovnou servírovat. Bramboráci. Jo, to vypadá pěkně, to je super. Jdem? Děláš ty. Sakra, vidíte, s čím já musím spolupracovat. Aspoň jídlo na zachrání. Ježišmarja. Už jdu, Ocko! Danny, jídlo je hotový, pojď. Už je? Jo. Prd na práci a pojďme se najíst. Cool. Tyve, těším se na to, kámo. Oni to hezky sežerují talíře dneska. No, dobrý den. Kde je to žrádlo? Jsme snad v hospodě, kde to je? Čekal jsem něco lepšího teda. Jako za vzhled na stole nic moc, no teda. Jako ani lžička tu není. Příbory nikde, jo. A to zátěží. Jako myčka nějaká senko. A? Hele. No však, tady máme nějakého kámoše. Však koukej kam. Můžu servírovat? Ty vole, vypadá skurva dobře. Hej kámo, to, co to je? To je fakt jako prostřed. To vypadá jak jogurt. Děkuji. Prosím. Hej kluci, tady máme krmě. Je to vařená brambora s cheddarem, majonézou, zakysanou smetanou a cibulkou. Je to takovej anglický špás. Budete to jíst? Naši to nejez, kámo. Ty vole. Já jsem to teď zkusil. To vypadá jak jogurt na bramboře. Jako mě to fakt chutná. Já jenom vidím, jak to vypadá a už. Jako kluci, když budete mít nějaký zbytek, dejte to sem chodně. Předkrm vypadal velice super, ale docela mě zklamal, protože musel jsem dělat, že mi to chutná, nechtěl jsem zklamat svého kamaráda. Takže jsem ho jedl. Jakoby na příbor sem. Určitě to hůř vypadá, než to chutná. Jako to je to líbí. Je to dobrý? Já nebudu. Nebudeš? Musel jsem jim být upřímný, jo. Nechtěl jsem lhát, že prostě je to dobrý, když to dobrý nebylo. Brambora nedovařená, celkově ten cíl smrděl, jo. Takže bylo to takový ne úplně ideální. No. Dar mi pak recept. Jasně. Chci to dělat psům. Chtěl jsem tě hejtít, ale je to dobrý. To jsem rád. Nebylo to špatné. Jo, předkrm, dobrý. Ale předkrm brambora s čímsi, bylo to dobrý, dal jsem si trošku tatarky k tomu a snědl jsem to i za prážu, takže albi dobrý.
Jsem zdravý na polívku, polívku miluju, takže... Já taky, já jsem taky hodně polívkový. Takže já na polívku nejvíc, já mám rád polívku. Jako, taky. A to jsem gurmán úplně. Pak tady máme letase, přesně z francouzštiny překlad hrníček. Víte, že nám přeju dobrou chuť, mimochodem, v téhle polívce nemám žádný příběh a žádný vztah. Polévku jsem nečekal nic jiného než zradu, to byla sračka, ty vole. To se nedalo žrat. Samozřejmě jsem zase řekl, že to bylo geniální. Nebo urazím svého kamaráda. Je to, podle mě, kdyby to nabral ze záchodu, to vyjde stejně. Akorát tohle aspoň bylo ohřátý. Nebo minimálně ten hrníček byl teplý. Ze mě letase, protože léta jsem to jedl. Já to ty léta furt jím ještě. Každopádně, kdo by nechtěl pokračovat v téhle krmě, tak můžu klidně donést hned další chod, což je těstoviny s pečenou zeleninou přesněji, teda to jsem řekl špatně. Předtím nebudu kurvit chuť, věřím, že tohle bude dobrý, ale tohle asi není dobrý. Jasně, rozumím. Polívka Albi, to si děláš prdele s tady tímto, ty vole. To jsi mě zklamal, no. Ale jako ochutnal jsem to, nic horšího jsem ještě nejet. Minusový body, sorry. Já jsem ještě nedojedl. Tak to je hrozný, tak ty mě nenecháš ani dojíst polívku. No tak dobrá, dones hlavní chod. Jak chceš? A polévka lahodná, delikatesně. Tak těstoviny jsou studené. Jo? Body dolů. Ty vole, ty jsou jako fakt studený. No, jsou. Ty vole, já jsem myslel, že tohle bude v pohodě. Takže... Přeju dobrou chuť, tohle jídlo mi připravuje dost často moje mamka, když jsem Mikulově. Hlavní chod, vzhled hezký, chuť je, kdyby to vytáhl z mrazáku. Zmrzlina. To je fakt ale studený, já jsem žambon. Tak jsem ho poslal, aby to ohřál, no a pak začal skandál. No. Ne, v pohodě úplně, já to ohřívám jenom. Ne, to jsem mu tam načil, ale každopádně ho tam nedám. Nemůžu se nedal jsem ti tam. Já to nechci. Vypadni s tím, já to nechci. No. Jako foryl jsem s tím nic neudělal. Já to nechci. Ten hulvát mi tam naplival a pak mi to ještě chtěl vrátit. Já jsem se rozčílil a řekl jsem, že už ho nikdy nechci vidět. Odmítám s ním dál točit, tímhle končím v betě. Hele, ale já to místo klidně dám. Fakt, tady máš. Díky. Kurášu. Ty ještě teplý. Když jsem smíchal to mi studený a pražovo teplý, tak to bylo výsledku docela dobrý. Pak jsem dojedl ještě čtvrtku od Kai a čtvrtku od Filipa a kousek bodavýho. Takže bylo to dobrý. Připomnělo mi to čase, když jsem jí dával u babičky. Ta zelenina, která mi nechutná, těstoviny, které jsou studený. Ale zase jsem dělal, že to je dobrý. Je to můj kamarád. Tak co kluci, jaký to máte? Je to výtečný. Já si myslím, že tohle se jí nezaslouží žádný komentář. Jsi se nasral? Jo, vole, tak když mi to dá studený, vole. Tak to odpočilo. Že ty to ohřál. Jo, vole, pak když to plivá, nebo co tam dělá. Neplivá, dívá to, je to dobrý. Mě naučila třeba mamka, když jsem byl malý. A byl v tom nějaký chlup, jak vždycky z toho zvrací lidi, víš? Tak ona říkala, v čem je chlup, to mi chuť. A vole, já od doby, když najdu v jídle nějaký chlup nebo vlas, tak jsem šťastný, že to je jako fakt dobré jídlo. To je velice zajímavá teorie. Důležitý je smíst všechno, co máte na talíři. To jsem se naučil ve vězení. No, takrát dojedl. Vrátím palacinku, udělám ještě jednu. Jak to zatím vidíte dnešní večer, pánové? Výborný. Těším se na zábavu, se docela nudím. Jsem zvědavý na zábavu, co jsem myslel. Aby se člověk z toho rozbrečel, musíte ukrýt ten nechutný koncert, což jsou tady tyhle ty věci. Tady tohle prostě ukrojíš. Má to pěkný říct. A to nemůžeš snít. Palacinky tady, jdeme se dívat. Medium, aby se pan Medium vynešlo. Prážovat, co? Budeš to? No, to je možná jediný, co se dá jíst dneska. Kdyby jsi neviděl, co s tím, tak já se hlásím. Já taky. Kdo chce takovýho jakoby černější? Já chci černýho, kámo, vole, ty jak Ben Kristoval. Všimá, mě ještě nebude studený. Tenhle nápoj, co teďka dám, tomu říkám lavor, přesně s bratrancem, jo. Nemáš to náhodou moc studený nebo moc horký? Hele, jakoby tohle je první jídlo, který není studený, takže já jsem rád, že se aspoň trochu najím. No, vidíš, to je zrovna první jídlo, který já to třeba studený mám, jako.
kam. No jsem zvědav, co pro nás Albi připravil za zábavu. Tak, no, chci ukázat jednu aktivitu, nebo ukázat, prostě společně udělat jednu věc. A to už je vlastně k téhle sérii. Mě napadlo, že bychom udělali společný intro, a to formou Friends, jestli znáte intro do Friends. A jak vlastně jsou tam před tou fontánou, já vám to ještě potom pustím to intro, jak to vypadá. Do té hudby, takže bychom vlastně udělali vlastně intro do tohoto videa, jsme udělali prostě beta intro formou Friends, protože mě baví technika, baví mě natáčet, takže jsem to chtěl spojit do tohoto. Takže jsi udělal zábavu pro sebe, no? No, přesně tak. A my jdem pracovat. Já jsem rád, že mám rád Friends. Tak to. Díky, pane hostiteli. Díky. Tak jdeme na to. Jdeme se vlejci. One eternity later. Told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you're broke, your love life's DOA. It's like you're always stuck in second. Takže aktivita se snad klukům líbila. Koukal jsem, že se jim to líbilo víc, než jsem předpokládal. Jsem rád, že výsledek se povedl. A i natáčení bylo vlastně fajn, bylo to vtipný. Uvidíme, Práža se furt tvářila jako prostě morous, prostě nevím, asi se urazil u toho hlavního chodu. Je to Šulin. A nicméně desert jim chutnal. Bohužel nepadla žádná slza. Slina teda padla od Nennyho, když snědla i vlastně Filipovi palačinku. Takže jsem rád, že aspoň si na tom pochutnali kluci a já jsem s tím s výsledkem spokojený. Jsem spokojený se všema jídlama, až teda na hlavní chod, že byl studený. Od kluků očekávám takových od každého třeba nejméně 7 bodů. Uvidíme kolik, myslím, že Kámo by mohl dát třeba tak 9 bodů, ten se tvářil na všechno hezky, ten jako by bude takový pozitivní podle mě. Ne, ten si šmáknul, ale ten si šmákne fakt na všem, to mají, když předhodíte psí hovno, tak ho zežere. Vlastně, takže ten by mimo to mohl dát tak aspoň těch 7 bodů. Práža nevím, ten podle mě mi dá tak 3 body a Fíla ve výsledku, tam je to taky takový, že je takový tajemný a nevíme přesně, kolik mi dá bodů, ale věřím, že bude hodný a dá mi výsledku tak 8 bodů. No, tak zábava se mu docela povedla. Musím říct, že sice tohle má být pořád o vaření, ale kdyby dělal v cirkusu, tak by mu to šlo o něco líp, protože zábava je jako v pohodě. Takže za to dostane nějaký plusový body. No a palačinkou si mě taky získal zpátky do bety, takže z bety jako neodcházím, protože palačinka byla dobrá, takže jsem se nakonec rozhodl, že zůstanu. Každopádně celkový večer hodnotím, nebyl to jeden z těch lepších večerů, co si budem povídat, byl to jeden z těch horších. A vaření se mu moc nepovedlo, atmosféra nebyla za mě úplně ideální. Každopádně je to můj dobrý kamarád, takže mu dávám 10 bodů. Takže zábava byla fakt zábavná, hodně mě to zabavilo. Myslím si, že ta se mu povedla z toho celého večera nejvíce. Desert, to je vlastně to, kvůli čemu jsem tady celý ten večer protrpěl. Chtěl jsem po tom desertu mu dát 10 bodů. Ale za to, že Nenny mi sežral můj desert, tak ti dávám jeden bod. Tak zábava byla docela zábavná, pobavili jsme se. Desert na palačinkách asi není co skurvit, marmeláda byla kupovaná, takže to by byly asi jako minusový body. Každopádně jsem sytej, jsem plnej, asi protože jsem snědl jídla i všech ostatních. Vařil asi líp, než mi vařili ve vězení. 10 bodů. Aktivita taková low price, prostě taková ta první pičovinka, co vás napadne. Je to můj kamarád, naprosto to chápu. Prostě má v palici duto a víc toho nevymyslí. Co se týče desertu, tak no jako šmáknul jsem se, jako palčinka v pohodě, takže za to si zaslouží Albík. Za to, že je můj kámoš taky. Jedničku s hvězdičkou. To znamená jeden bodík. Takže dostane jenom jeden bod ode mě. Doufám, že ten, kdo bude vařit příště, na tom bude milionkrát líp, protože to dostávalo. Coming in, yeah. Flex,
I just wanna win. Yeah. LA BB, who be running.